Hezký den, vítejte u Krajského magazínu. Jihočeské záchranné službě se osvědčil takzvaný randevů systém. To znamená, že k některým případům vyráží nejen sanitka se záchranáři, ale také menší vozidlo s lékařem. Při 70 tisících výjezdech záchranné služby ročně umožňuje systém efektivnější využití posádky s lékařem. Na dispečink Jihočeské záchranné služby volají lidé, kteří potřebují rychlou zdravotnickou pomoc. Pokud jde o vážný případ, ze základny vyjíždí velká sanita s posádkou a za ní malé vozidlo s řidičem, záchranářem a lékařem. Jeden lékař má na starosti 2 až 4 posádky bez lékaře a v případě, že je lékař potřeba na místě, tak za těmi posádkami bez lékaře dojíždí, nebo je-li to nutné, vyjíždí současně s nimi. Není to plýtvání penězi, jak si někteří lidé myslí. Naopak je to efektivní využití lékařské posádky nebo lékaře. Ne každý výjezd vyžaduje přítomnost lékaře, to znamená, že je zbytečné, aby lékař jezdil ke zlomenému prstu. Za posledních 10 let se počet výjezdů Jihočeské záchranné služby skoro strojnásobil. Blíží se 70 tisícům výjezdů za pacienty. Lékařů u záchranné služby je nedostatek. Malé vozidlo s lékařem ale nemusí být všude. Asi o polovinu míň výjezdů má ta posádka s lékařem, to znamená ten malý vůz oproti velkým sanitkám. Důležitou roli hrají lidé na dispečinku záchranky, kteří zjišťují informace o pacientovi. Malé vozidlo s lékařem se pohybuje mezi posádkami sanitek. Záchranář Jan Vávra řídí takové auto 5 let. Na nedostatek práce si nemůže stěžovat. Za tu 12-hodinovou směnu odhadem 5 až 8 výjezdů za den. Malé vozidlo zdravotnické záchranné služby má téměř stejnou výbavu jako velká sanitka. Jediný rozdíl vlastně mezi těma dvěma vozy je to, že ten malý vůz neobsahuje žádné transportní prostředky, to znamená nosítka s kuprámy a podobně. Systém randevů se na jihu Čech osvědčil, v letošním roce nově také na Táborsku. V současné době jezdí na území Jihočeského kraje 2 taková vozidla v Českých Budějovicích a po jednom vozidle ve všech bývalých okresních městech. Malá vozidla záchranné služby chybí jen ve 2 oblastech kraje, ale i to se brzy změní. Pokud se nám to podaří, tak vlastně Krumlovem a Jindřichovým Hradcem příští rok bychom měli mít celé území kraje pokryté systémem randevů. Jihočeská záchranná služba se rozšiřuje například na Českokrumlovsku. V kraji má už 28 základen a 50 posádek. Chceme, aby byla lepší dostupnost lékaře při poskytování neodkladné zdravotní péče. Jihočeská záchranná služba působí na území přes 10 000 km čtverečních. Pro randevů systém používá 7 osobních vozů. Do studia Z přijal pozvání pan Marek Slabý, ředitel zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje. Povídali jsme si o práci záchranářů a dozvíte se také, za jak dlouho se dostanou k pacientům. Začínáme za několik minut. Dobrý den, vítám vás u vysílání Studia Z. Dnes tady máme Marka Slabého, ředitele zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme si popovídat o, dejme tomu, podzimu u vás na záchrance. Něco nového v tomhle období? Tak pokud bychom pominuli spektrum výjezdů podzimní a padání listí, tak samozřejmě se budeme chlubit tím, že na podzim se nám podařilo otevřít nové výjezdové místo, respektive základnu podle nové terminologie ve Vyšším Brodě, která se nám podařila otevřít díky výborné spolupráci policie České republiky, takže občané Vyššího Brodu mají po dlouhé době vysněnou základnu záchranky a současně v jedné budově i služebnu policie České republiky, takže ty složky integrovaného záchranného systému zasahují společně. Tady se ušetřilo zřejmě i něco s financí. Určitě to je jedna z velkých výhod této základny, protože samozřejmě jsme nemuseli budovat na zelené louce a trápit se budováním nějakých prostor, ale v podstatě upravili jsme prostory stávající, takže my jsme u policie České republiky v nájmu a tudíž samozřejmě ty náklady na ten provoz té základny jsou podstatně nižší. Co se týče Vyššího Brodu, tam to vaše výjezdní místo bylo už nutné, nebo jak se k tomu dospělo? To je v podstatě dlouhodobá záležitost, kdy my se snažíme pokrýt ty turisticky atraktivní lokality, kde není příliš mnoho stálých obyvatel, ale během
léta se tam samozřejmě začínají objevovat tisíce a tisíce turistů, jako je Lipensko a právě oblast Vltavy, a dlouho jsme hledali vhodné místo, kam tu posádku umístit tak, aby měla smysl a nebyla sama kdesi u řeky, ale aby kolem bylo také nějaké množství obyvatel, který může sloužit i mimo tu sezónu. My jsme měli kolem rozloženy výjezdové základny s dojezdem kolem 15 až 20 minut, takže ten vyšší brod se nabízí jako velice ideální, protože zejména v létě je to nesmírně exponované místo, kam přijíždí vlaky nejenom vodáků, ale i opilců, kteří v podstatě ze sjezdu té Vltavy dělají jeden velký mejdan, nikoli vodácký prožitek, a v podstatě každou hodinu tam vychrlí vlak několik set vodychtivých lidí, takže se domnívám, že tam to posílení těch zdravotníků vůbec není proti ničemu a naváže to i na ty výjezdové základny v oblasti Lipenska. Máme teda už pokrytou i Šumavu, už ta sanitka se dostane mnohem rychleji na místa, kde dřív vlastně byla třeba za půl hodiny. Kde všude v Jihočeském kraji máme vaše výjezdové místa? I když je to takový nenápadný proces, já si myslím, že a ten Jihočeský kraj je velice rozsáhlý, je to druhý největší kraj v České republice, ale s velmi řídkým osídlením, tak si myslím, že ten proces nenápadně pokračuje od roku, řekněme, 2003 až 2005. Když bychom třeba srovnali s 90. lety to pokrytí území kraje, tak vlastně kolem roku 93 bylo asi 8 základen a nějakých 9 posádek a v současné době máme na území Jihočeského kraje 28 výjezdových základen a 50 posádek záchranné služby. A plánujeme ještě další výjezdové základny a posádky, takže si myslím, že vývoj toho pokrytí a vlastně zkracování dojezdových časů záchranné služby je neustále příznivější pro obyvatele, ale i pro ty návštěvníky kraje, takže děláme všechno pro to, abychom ještě nadále všechny ty časy a dojezdy zkrátili na maximální možnou a udržitelnou míru. Co se týče financí, jak jste na tom teď v současné době? Chybí, přebývají a od koho nejvíc potřebujete peníze? Tak samozřejmě těch financí není nikdy dost, protože ta záchranná služba neustále vlastně je ve vývoji a neustále se rozšiřujeme. To znamená, že ta potřeba je poměrně veliká a jednak jsou to investiční prostředky na vybudování těch nových základen, na vybavení technikou těch nových, ale i starých základen a samozřejmě z původních 400 zaměstnanců v roce 2005 máme v současné době přes 520 zaměstnanců stálých a kolem 100 externistů. To znamená, že máme i velikou spotřebu finančních prostředků provozních. Takže na platy vlastně toho jde hodně. To jsou vlastně jednak platy, kde to je asi největší položka, a pak samozřejmě zvyšování energií, zvyšování ceny pohonných hmot. Takže v podstatě je tam inflace, jsou to všechny položky, které vlastně narůstají i pro běžnou domácnost, a pak samozřejmě ty osobní náklady, které navyšují tu potřebu naprosto významně. Jak je to teď s vybavením? Přibyla nějaká nová sanitka, nebo co se vám teď povedlo získat nového? V podstatě z toho vysloveně nového vybavení si asi občané kraje všimli, že zavádíme takzvaný randevu systém, abychom nějakým způsobem efektivně využili posádky s lékařem, a tudíž se po kraji objevují takové malé vozy osobní, vypadající jako malá sanitka, které jsou určeny právě k transportu lékaře, takzvané vozy randevů. A samozřejmě tak, jak používáme stávající vozidla, tak probíhá pravidelná obměna těch sanitních vozidel. Takže v letošním roce jsme nakupovali 10 nových sanitních vozidel, 3 ty vozidla randevů, a samozřejmě probíhá i obměna toho vybavení uvnitř těch vozidel, které očima na první pohled není vidět, ale samozřejmě ty náklady na něj se také pohybují v řádech milionů korun. Vy jste mluvil o tom, že počet lékařů a pracovníků na záchranné službě roste neustále. Jak je to s těmi lidskými zdroji? Jejich dostatek není? Lékaři přibývají, ubývají?
Tak pokud bychom řešili nějak ty kategorie zdravotnické zvlášť, tak můžu říct, že záchranářů, kteří buď řídí sanitky nebo fungují v roli toho nelékařského zdravotnického personálu, zatím máme relativní dostatek, byť se stále rozrůstáme a máme stále větší potřebu ty záchranáře nabírat, ale samozřejmě ani ty školy už nejsou schopny pokrýt všechny potřeby a ono to není jenom problém Jihočeského kraje, to je celostátní problém, ale u těch záchranářů zatím jsme schopni obsadit všechna místa, ale celostátně, celorepublikově se dostáváme v současné době do naprosto krizového stavu v obsazení lékařů a lékařských posádek a není to jenom tím, že bychom na ně neměli peníze, to vůbec asi nehraje v tomto roli. Není to ani tím, že by těch lékařských posádek vznikalo hodně, ale je to prostě všeobecným a brutálním nedostatkem, fyzickým nedostatkem lékařů v tomto segmentu. Dnes jsme měli ve studiu pana Marka Slabého, ředitele zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje. Já vám děkuji za návštěvu, popřeji vám hodně štěstí a zase někdy na viděnou. Děkuji, na viděnou.